Opříměří dostali helmy, ale šance, že vyhrabou někoho živého, byla mizivá. Střízlivého ano, ale živého. Drost poznal lehký beton od těžkého podle popisky na vlastní bránici. Dokázal rozbít 5-tunové bloky za pár minut, aniž koho zabil. Záchranné čety ale měli málo psů, nebo spíš žádného, a než je pustili se sochorem do sutin, tohle teď dělali. Výchačku jim odvezli maskovaní chlapíci, no co? Ptáci už nesli slunce v zobáčku. Vrátka vrzla jak klika neviditelného harmonia, takhle se ticho před novou sérií explozí vracel na zapískání kouzelné flétny z pitbullovy kopky. Po několika dnech jim přivolal i Sněženku. Nejdřív ale musel na převaz. Musel to udělat, protože jinak by čas ztratil smysl. Nemohl se už těšit na ráno, večer nebo noc, protože COVID ji můžeš kdykoliv. Vězela tak před ním zvláštná, zvláštní propast, kterou neznal. Sněženka byla nekompromisně krásná, i bez velblouda a hypotézy hypotéky. Když ji spatřil, poprvé rozsypaly se po obloze prstýnky. Nemohlo se stát nic jiného, byla to jadranská kočka na rozpálené kladině světa. Znamení krásy je výsadou květin. Sněženčí tvářek okvětí sněženky, pomníčkové oči, hrníčkové modři. Kdo na sobě ucítil její pohled, připadal si nesmrtelný a zdál se sám sobě vzácnějším. Na toho, kdo stál vedle ní, padal obdiv zvoštění. Křepká, čtivá, nekomplikovaná postava modigliánovské krásky, profil proudných forem v prostoru nezachytitelně tvaroval úzkou astrální amforu, půvabnou a křehkou, jak sociální smír. Perspektivní tělo s inteligentní aurou zpřítomňující čas. Nade vše však byly její glazované kotníky. Tak konečně budou v zákopech fasovat lokny místo záclon. Tehdy v létě to mezi nimi začalo usnídaně. Ahoj za fode. Sněženkový hlas vyplul s kosmickým úsměvem z monitoru virtuality, jak by byla z pixelů. Drost vydechl, překvapeně, ale odpovědně galaktickou přítomnost. Zahledl jí v očích celý vesmír a dostal se tak do něčeho úplně starnového. Fosforový rastr kokpitu lodi, solver, taptomat, potenciometr intencionality, nemožnometr, takýtkův houbohled, rozpočty detektorů, miody senzorů, všechno to tu je. Vypadalo to na božské dorozumění jiného druhu. Majdan se přitom bavil splna ucha. Záchode, wow! Drost si nikdy nebyl jist, jestli se jedná o jméno nebo studentskou přezdívku. Někdy se zeptal a odpověď vždycky brzy zapomněl. Někdy je zvláštní, jak si kdo pamatuje začátek války. Lidi, co viděli zprávy, vám o tom řeknou všechno. Drost nevěděl, jak to je. Co tu lítáš? Utrhnul se na něj polovzdělaně Majdan jednou na obdělávaném poli. Ty jsi měl v Československu úlet, co? Proto si odtamtud vyletěl. Proto tě vyhodili z kola ven. Ale já ti na to kápnu. Co mlčíš? Mám tě naučit chorvatsky? Rozumíš, co říkám, ne? Takový ptáčky znám moc dobře. Vidím ti až do žaludku. To tě Sněžka dostala, co? Talárová držka teď významně otočila mrakodrapný smích. Záchode, prej! Nedočkal se ale vyúčtovatelné odpovědi. Miky uměl dobře vyslovit zatím jen pár vět, asi tak. Myslíš, že chtěl jsem nechat bez útěchy tvé krásné oči v slzách stopené, že nedojali mne tvé hořké zdechy, jež pohnuli by srdcem z kamene? Trapně si odpověděl sám,
řekněte, Sněžana dostala ty náš malej ptáčku. Prosím, na záchode, tady borel není žádný hajzl, ne? Ptáček je jen mimo, ale to se zlomí. Až přestane lítat v oblacích, jak je mu vidět na očích, tak spadne nohama na zem. Do reality. Co mlčíš? Vadilo mu, když někomu na očích viděl, že létá v oblacích. Ale pro drozdy to byla součást dravé přirozenosti. Víš, Majdánku, Majdánku, to bys asi nikdy nepochopil. Protože na lítání v oblacích není trestní paragraf. Neříkala jsem přeci záchode, ale zafode. Sněženka rozsekla spor hlasem zvonivým a čerstvým, jak bystřené, jak Bosna. Takový zasechne v životě málo kdo. Nevšímavě se naklonila, aby drozdovi podala bagetku, pečlivě namazanou dopisem k snídani. Silueta se odrážela pod obrazem Panny Marie. V památeční almařem se svátečními džbánky oči se střetly a promítly společně do vesmíru. Byla to láska. Byla to láska. O této skutečnosti byl informován pocitem.